Tak určitě mám ráda jako atmosféru školy. Mně se líbí, že je to tady takové domácké, ale zároveň je to jako dost profesionální na to, aby vás to připravilo nějak do té vaší budoucí kariéry. Tak, jmenuji se Adéla Blomová, jsem v druhém ročníku a studuji obor ilustrace. Tuto školu jsem si vybrala, protože mi byla sympatická, navíc jsme tu byli na dně otevřených dveří, tak se mi tu líbilo, má fajn atmosféru. Na obor ilustrace jsem se rozhodla jít zrovna, protože mi byl asi jako nejvíc sympatický z těch všech. Mě bavilo vždycky kreslit, ta ilustrace mi sedla tak nejvíc. Co se teorie týče, tak se učíme o materiálech, učíme se o dějinách umění, o technikách různých, jakože spíš co se teorie týče, a pak to vlastně užitkujeme i v praxi, takže když máme klasické hodiny, tak k příkladu děláme tisky, nebo něco vyrábíme, teď nedávno jsme dělali krabičky, takže si zkoušíme i vlastně věci z jiných oborů, jako třeba design. Většinou se právě zaměřujeme spíš na tu praktickou část, než na tu teoretickou. Přijímací řízení probíhá ve dvou částech. První je část praktická, kdy my jsme vlastně dostali dva úkoly. Další roky už to je jinak, protože my jsme dělali přijímací řízení během lockdownu. Takže jsme měli dva úkoly, jeden jako klasickou kresbu a jeden jako ilustraci komiksu. A pak jsme měli teoretickou část a to byl vlastně souhrn třeba matematiky, češtiny, angličtiny, nějakých všeobecných znalostí. Plenéry, to je asi tak jako hlavní akce, co se děje na škole. Mezi další patří třeba zahradní slavnosti, to je vlastně pro absolventy školy a pro žáky školy, aby mohli ukázat rodině, kde studují. Jsou tam pro ně připravené různé kurzy nebo hudební vystoupení. Potom máme právě ty praxe ve třetíku, kde jsme vlastně pod různými firmami a pracujeme tam. Klauzury, to je taková jako finální zkouška toho, co jsme se naučili za ten rok. Osobně bych řekla, že je to státní škola a není soukromá, takže je o něco levnější. A navíc přijde, že tady učí i jako tu lidi právě s větší praxí a jsou mi sympatičtější. Celkově ta škola má jinou atmosféru, než když jako zkoušíte jít na ty soukromé. Já se na pár hlásila a tady na to asi nemá. Člověk se tu nebojí být úplně jako sám sebou, je to takové přátelské, to je ráda.